Pro mnoho dětí je nemocnice místem strachu a bolesti. Místem, kde úsměvy mizí. A právě v takových chvílích za nimi přichází loutky v nemocnici. Každý rok navštěvujeme desítky tisíc pacientů po celé republice. Děti na chvíli zapomenou na svá trápení, zpívají, hrají s námi pohádky a vrací se jim dobrá nálada. Loutky se stávají jejich kamarády, radost jejich lékem. Díky programu ČSOB pomáhá regionům se můžete stát součástí této proměny i vy. Vaše podpora nám umožní navštěvovat další nemocnice a přinášet ještě více naděje a úlevy. Pomáháme nejenom dětem, ale i dříve narozeným. Když přicházíme za pacienty k lůžku, dějí se zázraky. Přispějte s námi na radost, dobrou náladu a sílu uzdravovat. Pomozte nám prosím rozdávat úsměvy i slova pochopení tam, kde jsou nejvíce potřeba. Každý dar znamená ještě více rozjasněných očí. Děkujeme vám.